Prosím, přihlaste se, vážení zastupitelé, my jsme mohli zahájit. Takže vážené zastupitelstvo města, vážení hosté, dámy a pánové, dovolte, abych zahájil třetí veřejné zasedání zastupitelstva města Roudnice nad Labem. Úvodem konstatuji, že veřejné zasedání bylo řádně svoláno a je přítomna nadpoloviční většina členů zastupitelstva. Veřejné zasedání je tudíž usnášení schopné. Z nepřítomných členů zastupitelstva se řádně omluvil pan Vladimír Urban kvůli zahraniční dovolené. Zapisovatelkou určuji paní Martincovou, ověřovateli zápisu určuji pana Vlastimila Štveráka a paní Vendulu Ekrtovou. Zápis z minulého jednání byl uložen k nahlédnutí na odboru tajemníka, byl ověřovateli podepsán a nebyly proti němu podány žádné námitky. Nyní mi dovolte přednést návrh programu dnešního jednání. Za druhé, kontrola plnění usnesení zastupitelstva města. Za třetí, informace o činnosti rady města. Za čtvrté, návrhy, podněty a připomínky občanů. Za páté, interpelace zastupitelů. Za šesté, volba druhého místostarosty města a předsedy kontrolního výboru, kde za A stanovíme určení způsob volby, za B určení počtu místostarostů, za C volba druhého místostarosty, stanovení jeho odměny, určení pořadí zastupování, rozdělení pracovních náplní a za D volba předsedy kontrolního výboru. Za sedmé, odbor školství, kultury a sportu. Zde na programu máme vyhlášení dotačního programu počiny kulturně historického charakteru významné z regionálního i celostátního hlediska. Za osmé, odbor sociální věci. Zde projednáme smlouvu o zajištění lékařské pohotovostní služby. Za deváté, odbor životního prostředí. Zde projednáme obecně závaznou vyhlášku o dodržování nočního klidu. Za desáté, ekonomický odbor. Zde probereme za A. Šesté rozpočtové opatření zastupitelstva města z roku 2018, za B první rozpočtové opatření zastupitelstva města z roku 2019, za C smlouvu o neinvestiční dotaci pro RIB OPS, za D oživení kulturního a společenského života pod hlavičkou RIB OPS, za jedenácté úřad územního plánování. Projednáme za A žádosti o změnu územního plánu číslo 10 a za B informaci o pořizování zásad územního rozvoje k trasování obchvatu čtvrté etapy města Roudnice nad Labem. Za 12. odbor místního hospodářství. Zde projednáme nabídku nemovitého majetku od Ústeckého kraje, za B prodej pozemku parcelní číslo 4066 a 4065/1 a 2 v katastrálním území Roudnice nad Labem, za C převod pozemku parcelní číslo 3408/23 v katastrálním území Roudnice nad Labem, za D žádost o odkoupení podílu pozemku parcelní číslo 4303/3 v katastrálním území Roudnice nad Labem a za E žádost o bezplatný převod pozemku od státního pozemkového úřadu. Za 13. odbor tajemníka projednáme přísedícího okresního soudu v Litoměřicích. Za 14. zakončení jednání. Má někdo doplňující nebo pozměňující návrh k přednesenému programu? Jestliže tomu tak není, tak dávám hlasovat o programu jako celku. Prosím, připravte hlasování. Kdo je pro, aby jsme se dnes řídili předneseným programem? Všichni jsou pro, takže proti nikdo, nezdržel se nikdo. Přednesený program je přijatý, podle něho se budeme řídit. A přistupujeme k druhému bodu, a to plnění usnesení zastupitelstva města. Usnesení zastupitelstva města z 2.3.2016. Omlouvám se. Nyní musíme zvolit ještě návrhovou komisi. Do návrhové komisi navrhuji zvolit pana Ekrta, paní Rýdlovou a předsedou komise pana Péma. Má někdo jiný návrh?
Jestliže nemá, dávám hlasovat. Připravte hlasování, kdo je pro složení této návrhové komise. Děkuji, návrhová komise byla zvolena jednomyslně. Teď přistupujeme teď k druhému bodu usnesení zastupitelstva z 2.3.2016. Usnesení číslo 60 z roku 2018 zastupitelstva města. Zastupitelstvo města nesouhlasí s odkoupením. Prosím? Richarde, řešíme to za pochodu. Jo. Takže zastupitelstvo města nesouhlasí s odkoupením pozemku parcelní číslo 2003/3, jehož součástí je budova bez čísla popisného v katastrálním území Rovnice nad Labem do majetku města. A za druhou část tohoto usnesení zastupitelstvo města souhlasí, aby odbor místního hospodářství dále jednal s Ústeckým krajem o odkoupení pozemku parcelní číslo 2003/5 a pozemku parcelní číslo 2003/4, jehož součástí je budova bez čísla popisného v katastrálním území Rovnice nad Labem do majetku města. Bude to samostatný bod tohoto jednání. Usnesení číslo 103 z roku 2018. Zastupitelstvo města pověřuje radu města projednat dodatečné zřízení dotačního titulu počiny kulturně historického charakteru významné z regionálního i celostátního hlediska. Je to opět samostatný bod jednání, budeme projednávat. Usnesení číslo 108 z roku 2018. Ekonomický odbor pověřen přesuny v rozpočtu koncem roku, včetně zařazení dotačních prostředků, následně vedoucí ekonomického odboru pověřena o všech skutečnostech informovat na nejbližším jednání zastupitelstva města. Opět je to samostatný bod jednání dnešního programu. Usnesení číslo 113 z roku 2018. Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotaci na projekt rekonstrukce městského kamerového dohlížecího systému ve městě Rovnice nad Labem z programu 2019 pro poskytování dotací z rozpočtu Ústeckého kraje a závazek spolufinancování projektu v minimální výši 10% z celkově uznatelných nákladů projektu a pověřuje OSPŘ podáním žádosti o dotaci. Žádost byla v termínu podána, nyní čekáme na vyjádření Ústeckého kraje. Předpokládaný termín bude duben tohoto roku, kde budeme seznámeni o výsledku. Usnesení číslo 114 z roku 2018. Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotaci z Vinařského fondu pro rok 2019 na akci Roudnické vinobraní 2019 a pověřuje odbor řízení a plánování projektu podáním této žádosti. Žádost o dotaci z Vinařského fondu na Roudnické vinobraní byla podána 5.2. tohoto roku, doručena dne 6.2. Rozhodnutí o poskytnutí dotace bývá většinou vydáno do 2 měsíců od doručení žádosti na Vinařský fond. Usnesení 114 z roku 2018. Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotaci, usnesení 115 z roku 2018, zastupitelstvo města po seznámení s podmínkami dotace schvaluje podání žádosti o dotaci z podprogramu Podpora obcí z více než 10 000 obyvateli pro dotační titul Podpora obnovy místních komunikací a pověřuje odbor strategického plánování a řízení podáním žádosti o dotaci za předpokladu, že bude dopracována projektová dokumentace a minimálně podaná žádost o stavební povolení. Žádost o poskytnutí dotace z tohoto podprogramu pro dotační titul Podpora obnovy místních komunikací bude podána nejpozději do 28.2. tohoto měsíce tohoto roku. Usnesení číslo 116 z roku 2018. Zastupitelstvo města schvaluje podání žádosti o dotaci z výzvy číslo 100 operačního programu životního prostředí a pověřuje OSPŘ podáním této žádosti. Zastupitelstvo města se zavazuje, že v případě doručení projektu k financování vyčlení celkové vlastní zdroje projektu v rozpočtu na rok 2020. Na základě podmínek operačního programu životního prostředí byly v požadovaném termínu podány 2 žádosti o dotaci na projekt snížení energetické náročnosti základní školy Karla Jeřábka v Roudnici nad Labem. Nyní jsou žádosti ve stavu kontroly a posuzování. Usnesení 117 z roku 2018. Zastupitelstvo města ukládá vedení města Roudnice nad Labem vejít v jednání s vedením města Štětí a významnými zaměstnavateli v tomto regionu o možné spolupráci v oblasti rozvoje bydlení, dopravy a zaměstnanosti. Navštívili jsme
jak město Štětí, navštívili jsme zatím největšího zaměstnavatele Mondy. U obou setkání oba tyto subjekty neprojevili nějaký zájem o velkou spolupráci a odkazují tuto spolupráci přenést na hospodářskou a sociální radu Litoměřická, která v podstatě ve svém programu nebo ve své gesci tyto věci řeší. Budeme pokračovat dál samozřejmě v jednání s dalšími. Usnesení číslo 118 z roku 2018. Zastupitelstvo města rozhodlo o bezúplatném nabytí vlastnického práva k pozemku parcelní číslo 3204/62 v katastrálním území Roudnice nad Labem od Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových Rašinovo nábřeží 390/42 Praha 2 do majetku města a za tímto účelem podat žádost o bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 3204/62 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Splněno. Dál byla na minulém zasedání jedna interpelace podána magistra Děžínského, který vyzval radu města k přehodnocení jednacího řádu rady města, pravidelná účast předsedy kontrolního výboru na jednání rady města. Toto bylo provedeno, toto se odvíjí od společného jednání mezi koaličními stranami a zastupiteli akce R a bude to i dneska v podstatě jeden z bodů. Za třetí, zpráva o činnosti rady města. Požádám pana místostarostu Řezníčka, aby předal informaci. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Rada města se od posledního zasedání zastupitelstva, které bylo na konci prosince, sešla třikrát. A z těch nejzajímavějších usnesení jsem vybral tyto. Rada města schválila předloženou koncepci rozvoje Podřipského muzea v Roudnici nad Labem pro roky 2019 až 2023. Rada schválila výsledek zadávacího řízení na veřejnou zakázku zpracování projektové dokumentace na rekonstrukci celého uličního prostoru Švermovy ulice v Roudnici nad Labem v úseku od křižovatky náměstí 28. října k železničnímu přejezdu a rozhodla o uzavření smlouvy o dílo s firmou Projekce dopravní Filip SRO s cenou 523 930 korun, včetně DPH. Dále rada schválila výsledek zadávacího řízení na veřejnou zakázku zpracování projektové dokumentace na rekonstrukci celého uličního prostoru Rígrovy ulice v Roudnici nad Labem, včetně průchodu na Karlovo náměstí, a rozhodla o uzavření smlouvy o dílo s firmou Projekce dopravní Filip SRO s cenou 572 330 korun, včetně DPH. Rada dále schválila vložení objektů bývalého pivovaru Poděbradova číslo popisné 323, včetně pozemku, a Poděbradova 1357, včetně pozemku, do národní databáze brownfieldů. Rada města pověřila OSPŘ vložením výše uvedených objektů, včetně pozemků, do této národní databáze. Rada města na základě výsledku výběrového řízení jmenovala od 1. února 2019 na dobu neurčitou bakalářku Anešku Vyšínskou do funkce vedoucí odboru školství, kultury a sportu Městského úřadu v Roudnici. Dále rada schválila analýzu prevence kriminality roku 2018 a zároveň plán prevence kriminality města Roudnice nad Labem na rok 2019. A rovněž rozhodla o podání žádosti o dotaci z dotačního programu Ministerstva vnitra prevence kriminality pro rok 2019 a schválila finanční spoluúčast města. Rada města po projednání rovněž rozhodla o poskytnutí jednorázové neinvestiční dotace z rozpočtu města na rok 2019 ve výši 20 000 korun Českému svazu ochránců přírody záchranné stanice Falco a zároveň rozhodla o poskytnutí jednorázové neinvestiční dotace z rozpočtu města ve výši 30 000 korun spolku Kočičí domov Sluníčko. Dále rada města v souladu s článkem 6 odstavce 16 směrnice číslo 8 z roku 2017 o zadávání veřejných zakázek malého rozsahu
rozhodla o uzavření smlouvy o dílo s Českým hydrometeorologickým ústavem v Ústí nad Labem na zpracování studie měření znečištění venkovního ovzduší v Roudnici nad Labem měřícím vozem ČHMU. Rada schválila podání žádosti o dotaci z dotačního programu Ministerstva vnitra České republiky projekty obcí na podporu integrace cizinců na lokální úrovni 2019 a schválila rovněž finanční podíl města ve výši minimálně 10% z celkové výše projektu ve výši maximálně do 166 218 korun. Rada města rozhodla rovněž o vyhlášení veřejné zakázky a schválila zadávací dokumentaci k zadávacímu řízení na veřejnou zakázku malého rozsahu, přístavba a stavební úpravy spojené se změnou užívání bývalých prostor komerční banky na učebny základní umělecké školy v prvním patře čísla popisného 1062 v Roudnici nad Labem. Rada města rozhodla o uzavření darovací smlouvy s hasičským sborem Ústeckého kraje, na základě které bude poskytnut dar ve výši 20 000 korun spočívajícím v bezplatném vstupu na krytý plavecký bazén příslušníků sloužící na stanici v Roudnici nad Labem a zároveň rozhodla o bezplatném vstupu na krytý plavecký bazén členům své jednotky sboru dobrovolných hasičů, a to v rozsahu celkem 200 hodin v roce 2019. Dále Rada města schválila uzavření veřejnoprávní smlouvy o umístění a provedení stavby na akci rozšíření kapacity základní školy školní 1813 v Roudnici nad Labem. Rada města zároveň doporučila zastupitelstvu města schválit poskytnutí dotace Ústeckému kraji na zajištění financování lékařské pohotovostní služby v ORP Roudnice nad Labem na rok 2019 ve výši 1 185 000 korun. Rada města rozhodla o uzavření smluv o zřízení spořícího a běžného bankovního účtu s Československou obchodní bankou akciovou společností. A na závěr Rada města rozhodla o uzavření dodatku číslo 2 veřejnoprávní smlouvy s obcí Vědomice, a to ve výkonu agendy obecní policie dle předloženého návrhu. Děkuji. Já děkuji za přednesenou informaci. Má někdo dotaz k této informaci? Nemá, přistupujeme k dalšímu bodu. A to je bod 4, návrhy, podněty a připomínky občanů. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, má-li z občanů někdo zájem? Jestliže nemá, končím rozpravu a přecházíme k dalšímu bodu. Bodu 5, interpelace zastupitelů. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu, prosím, zastupitelé. Prosím se, pan Drahozal. Dobrý den, dobrý večer. Mám dotaz na pana starostu. Pokračuje nějak dál jednání s Ústeckým krajem ohledně rekonstrukce mostu? Ano, pokračuje. Začátkem toho, nebo konce minulého roku jsem poslal dopis jak hejtmanovi, tak všem radním, kde jsme opět požadovali nebo shrnuli všechny ty požadavky, které byly. Dostal jsem odpověď, že Rada města odsouhlasila, že neakceptuje tyto připomínky, odsouhlasila Ústecký kraj, Ústeckého kraje, takže neodsouhlasila naše připomínky a na radě odsouhlasila tu původní variantu číslo 2. Ale neviděl jsem konečnou variantu, protože tyto materiály ještě nebyly dokončeny, protože ten projekt se zpracovává. Prosím, doktor Trefný. Dobrý den, prosím pěkně, já jsem chtěl připomenout jednu věc. Na jednání politických klubů jsme se bavili o připomenutí toho tibetského výročí, kde zaznělo, že město se dohodlo, nebo rada se dohodla, že to nepovažuje za vhodné připomenout tohle z toho.
Já to samozřejmě respektuju a proto přicházím s takovým řešením, které by se mohlo zamlouvat i. Domluvíme se na nějaké formě uctění, podobně jako jsme teď kladli k Janu Husovi květiny při výročí Jana Palacha, s tím, že rada města by nominovala jednoho, dva svoje členy, kteří by se toho zúčastnili jako radní. Čili byl by to takový kompromis k tomu vyjádření města z pondělka. Bylo by možno o tomto hlasovat, jestli to takto učiníme, či nikoliv, nebo rovnou se domluvit nějak. Děkuji. Zastupitelé, chceme o tom hlasovat? Napřed musím, protože je to v podstatě nový bod svým způsobem, takže musím odhlasovat, jestli vůbec to chceme probírat. Já bych doporučoval, aby jsme to probrali potom podrobně, vlastně dneska nevíme přesně co, a tak já bych doporučoval, aby jsme to probrali po jednání, máme ještě nějaký čas do 10. března, takže já bych doporučoval, aby jsme to probrali potom v rámci politických klubů, nebo vedení politických klubů. Je na to čas do toho 10. nebo? Rada zasedá příští týden ve středu. 6. Dobře, takže jestli to můžeme vyřešit takto, s tím, že to bereme jako domluvu teda. Děkuji. Prosím. Děkuji. Takže další. Technickou má pan doktor Petrák. Já bych řekl, že 10. je opravdu za chviličku a já si myslím, že teda to zastupitelstvo je nějaký vzorek občanů roudnických, tak možná, že i ty roudnický občani by chtěli vidět, co, jak se k tomu jednotliví zastupitelé staví. Já bych opravdu tady dával jednoznačně hlasovat normálně, jestli uctíme nějak ten masakr v 50. letech, který se odehrál v Tibetu a který víceméně pokračuje, anebo jestli je nám to jedno, protože my tady pod Řípem máme všeho dost. Děkuji. Dobře. Takže dávám hlasovat o tom, jestli se tímto bodem budeme zabývat. Prosím, připravte. Nebo ještě napřed to vypořádáme. Dobrý, už je to pryč. Už jo? Ne? Dobrý. Můžem? Dobrý, já myslím, že můžem. No. Jdem o to, jestli se tím bodem budeme zabývat a potom budeme hlasovat o tom. Takže kde je pro, aby jsme řešili uctění památky Tibetu? Dobře, bylo přijato, takže teďka tedy naformulujte nějak usnesení. Jestli mohu, ještě jednou chci respektovat tedy vůli rady takovou, že město jako celek tedy se k tomu nepřidá. Proto navrhuju, že rada nominuje určitý počet členů jednoho, dva, kteří se zúčastní oficiální nějaké prostě vzpomínkové aktivity. To je můj návrh. Ne. Navrhni svůj, klidně. Můžu dát protinávrh? Město Roudnice nad Labem vyvěsí tibetskou vlajku. Tečka. Toto je pravomoc rady. Zastupitelstvo si myslím, že nemůže zasahovat tyto pravomoci. Nevím, právník. Může? Může. Dobře, jak potom jo. Jsme víc? Zastupitelstvo si můžeme radit. Dobré. Máme tu vlajku. Já navrhuji, aby jsme na 5 minut přerušili jednání, sešli jsme se vedoucí politické klubu a dohodli se přesně. Takže kdo je pro, aby jsme přerušili jednání na 5 minut? Musíme hlasovat o tom. Musí odsouhlasit. Tak kde je kdo, aby jsme přerušili na 5 minut jednání? Takže přeruší jednání, prosím, asi půjdeme ke mně do kanceláře. Nebo tady do malý zasedačky pojďme. Vedoucí politické kluby.
zástupci politických klubů, pojďte do malý zasedačky. Takže uklidíme se, pokračujeme v jednání. Prosím ředitele muzea, zastupitele pana Trefného, aby se ujal slova. Raz, dva. Takže já bych ještě po dohodě politických klubů si dovolil přednést třetí návrh usnesení zastupitelstva, který zní: Zastupitelstvo města ukládá Podřibskému muzeu zorganizovat dne 8.3. uctění památky tibetských událostí s účastí člena nebo členů rady města. Tečka. Má někdo k tomuto nějaký návrh? Pan Petrák. Bude vypadat, co to je uctění normálně, že to přijde už, jeden radní? To už asi bychom nechali na muzeu, opravdu. Jo, že to dáme do historie. Jestli můžu zodpovědět rovnou, bylo by to podobný formát, jako jsme teď řešili Jana Palacha před měsícem, kdy vlastně zástupci města, nejrůznějších organizací městských i společenských, neměstských, se sešli na Husově náměstí a položili u sochy Husa fotografii Jana Palacha a květiny a svíčky. Čili toto. Takhle by to vypadalo asi. No, prosím, pan Drauzo. No tak toto je třetí návrh, takže budeme hlasovat. Dobře, takže je nějaký další návrh? Jestliže není další návrh, tak budeme hlasovat o protinávrzích. Prosím, připravte hlasování. To znamená, bere se to pospátku, to znamená, hlasuje se o posledním návrhu, který tady přednesl pan doktor Trefný. Takže tedy muzeum zorganizuje za účastí rady města, zorganizuje jednání. Ale už jsme ho uzavřeli. Já to chápu, ale to není protinávrh ten můj. Tam můžeme hlasovat o obojím. Může být pětní akce a můžeme zároveň jezdit do lajku. No. To není pravda. Tak to není. Ty jsi dal protinávrh, že nebudeme dělat nic, uděláme, vyvěsím vlajku. Teď jsme sem přerušili jednání na jednání politických klubů jsme se dohodli na třetím protinávrhu, o kterém teďka dám hlasovat. Takže kdo je pro, aby... Ale se bude hlasovat taky samozřejmě. Jo, ano. Jestliže nebude přijat, bude se hlasovat o dalším. Já jsem to pochopil, že se bude hlasovat i o Honzově návrhu. Ne, jednací řád hovoří o tom, že se hlasuje o protinávrzích v opačném pořadí, jak byly podávány, a jestliže ne, pokud není přijatý, tak se hlasuje o dalším a o dalším a o dalším. Takže dám hlasovat o třetím protinávrhu, to znamená, muzeum zorganizuje akci za účastí člena nebo členů rady města. Prosím, kdo je pro? Zdržel se hlasování někdo? Proti? Není. Takže pro 16, to znamená, že byl návrh přijat. Děkuji. A pokračujeme dalšími interpelacemi zastupitelů. Prosím, hoďte tam zase tabulku. Tak, prosím. Má někdo ze zastupitelů další nějaký návrh? Prosím. Pan Drauzo. Já bych měl dotaz. Může někdo jenom stručně říct krátkou informaci o průběhu rekonstrukce kulturního domu Říp? Jak to probíhá? Nemám teďka úplně poslední informace, takže když tak písemně zpracujeme pro další zastupitelstvo, pro vaši informaci připravujeme návštěvu toho staveniště, řekněme zatím je to staveniště, že by zastupitelé opět, jako jsme to dělali v minulosti u bazénu, že bychom navštívili to staveniště v rámci jednání politických klubů, abyste byli seznámeni přímo na místě se stavem. Tak to můžu? Ano. Řešili jsme, že by se měla aktualizovat bytová koncepce města. Už se na tom pracuje? Pracuje se na tom. Pan Mann má úkol. Dobrý, stačí. Ne, já nepotřebuji, abyste to vysvětloval. Prosím, pan Petrák. Jo. Už loni jsem se nějak tak trošku ptal na odboru dopravy.
To, že asi nebude na jihu žádný obchvat kolem Roudnice, už se snad smířil každý v Roudnici. Ale to, že na tom zbytku, který je tam dole za Bezděkujem, kličkujeme ze strany jak slalom a čekáme, kdy nás smete do uliček nějaký 30-tunový kamion, to myslím, že se nesmíří nikdo v Roudnici. Tak se by mě zajímalo, co jste udělali pro to, aby se tam ta situace nějakým způsobem za těch 5 let pohnula. Jednáme s krajem nepřetržitě. Kraj je to jeho stavba, on je investor. V tomto roce, co mám já poslední informace, by měla být projektová příprava připravená současně s výstavbou druhé etapy obchvatu, by měly opravovat i ty 2 mostky, které jsou tam. Bližší informace zatím nemám. Až s obchvatem, když se pustí do obchvatu, tak nic nebude. Nebude, protože pravděpodobně asi chtějí využít, spojit to, že tam bude technika, spojit to asi s tím. Nevím, nemám tyto informace. Ale je to v plánu Ústeckého kraje už na realizaci. To je vyřešené. Prosím, další, pan Děžínský. Dobrý večer, já mám podnět pro radu města. Prosím vás, zachovejte, když se slyšíme. Já mám podnět pro radu města, oslovil mě obyvatel ulice Čechová, s tím zdali by mohla rada zvážit využití zimního parkoviště za zimním stadionem pro účely parkování, protože ta situace je tam problematická a jak si většina občanů může všimnout, tak parkoviště za zimním stadionem zeje prázdnotou a není vlastně až na výjimky využíváno. Takže to dávám jako podnět pro jednání rady. Děkuji, budeme projednávat. Prosím, paní Achingerová. Já dávám teda taky podnět, ale nevím, jestli pro radu. Týká se to bezbariérového vstupu do plaveckého bazénu. Ne budovy, ale příjezdu. Jenom chci říct 3 informace, kde nastává problém. A to je to místo parkovací, které je úplně jako mezi vlastně už vklíněno mezi normální parkovací místa. Když ty auta parkují vedle, tak není možné úplně naplno otevřít dveře, což ty invalidé potřebují manipulovat s tím vozíkem. Potom ta nájezdová rampa na ten chodník je vlastně částečně na tom invalidním místě a na parkovacím místě vedle, takže když tam to auto stojí, tak ten vozíčkář vepředu, tak ten vozíčkář prostě nevyjede na ten chodník a musí po silnici až vlastně k tomu ty autobusové zastávce a tam vjet. No a pak je poslední věc, ta je teda drobnost, a to je čistící zóna před těma dveřma do plaveckého bazénu, což je takový 5-centimetrový kovový práh, který, když někdo na tom vozíčku není zdatný, tak taky s tím má problém. Takže já tam je jako podle mě dost možností na to parkování, zrovna třeba ty 2 šotelinové místa, aby byly ideální parkovací místa, kde by se jenom vydláždili. Já myslím, že toho prostoru je hodně. A že třeba, jako dokud my se s tím nesetkáme, tak se to ani neuvědomíme. Jo. Tak tohle to byla vlastní zkušenost. Tak jenom, děkuji. Je to podnět pro radu města, budeme se tím zabývat. Jo. Dobře, děkuji. Děkuji, dobře. Další v tomto bodě. Jestliže nejsou, děkuji za přednesené návrhy, podněty, připomínky a pokračujeme dalším bodem. A to je bod číslo 6. Volba druhého místostarosty města a předsedy kontrolního výboru. Úvodem bych chtěl jenom říct, že na ustavujícím zastupitelstvu města jsme zvolili systém jednoho místostarostu s tím, že druhé místo bude po určitou dobu neobsazeno s nějakou představou, že dojde k nějaké dohodě o koaličním jednání i se zastupiteli z akce R. Našli jsme jiné řešení spolupráce, proto jsem požádal nebo žádám zastupitelstvo města, aby se tady tímto zabývalo a zvolili jsme nebo obsadili jsme i funkci druhého místostarosty. To je jenom úvodem. Samozřejmě, aby jsme se tím mohli zabývat, tak především musíme napřed zvolit vlastně způsob volby této funkce. Proto dle volebního řádu, který je přílohou řádu zastupitelstva města, je třeba před každou volbou rozhodnout o způsobu voleb. Navrhuji, aby byla volba druhého místostarosty a předsedy kontrolního výboru veřejná. Má někdo jiný návrh? Prosím, připravil jsem si tabulku. Má někdo jiný návrh, než to, že to bude veřejná volba? Jestliže nemá, tak prosím, připravit tabulku a budeme hlasovat o tom, zda volba druhého místostarosty bude veřejná. Prosím, hlasujeme.
Já děkuji. Rozhodli jsme, že budeme provádět volbu druhého místostarosty veřejnou volbou. V druhém bodu podle volebního řádu musíme tedy znovu určit počet místostarostů. To znamená, že jak jsem už vzpomínal, na ústavujícím zastupitelstvu bylo rozhodnuto, že budeme mít jednoho. Nyní žádám o to, aby jsme obsadili i funkci druhého místostarostu. Má někdo jiný návrh? Jestliže nemá, tak zase připravte hlasování. Budeme hlasovat o tom, budeme mít dva místostarosty. To znamená, kdo je pro, hlasujeme. Všichni pro, to znamená, bylo rozhodnuto o zřízení funkce druhého místostarosty. Teď přistoupíme k dalšímu bodu, to znamená volby druhého místostarosty, stanovení jeho odměny, určení pořadí, zastupování starosty a rozdělení pracovních jednání, tak jak ukládá volební řád. Po dohodě v rámci koalice do této neuvolněné funkce navrhuji pana Vlastimila Čtveráka. Má někdo jiný návrh? Jestliže nemá. Má? Omlouvám se, nemám jiný návrh, jenom bych chtěl požádat pana Čtveráka, jestli by krátce řekl nějakou, ne nominační řeč, ale jako co chce v této funkci vykonávat, co chce pro Roudnici přinést. Děkuju. Co se týče funkce místostarosty druhého a co bych chtěl vykonávat, tak víceméně se to odráží v náplni práce, kterou bych měl a kterou si budeme schvalovat, respektive kterou by zastupitelstvo schválilo později. Měl bych mít na starosti odbor sociálních věcí, kulturu, školství a sport a živnostenský úřad. Co se týče kultury, tak vzhledem k tomu, že v kultuře se pohybuji již dost dlouho, tak si myslím, že si můžu dovolit něco nabídnout městu Roudnice a odboru školství, kultury a mládeže a tělovýchovy. Dále pak, co se týče odboru sociálních věcí, tak v rámci předchozího volebního období jsem byl členem sociální komise Rady města a pokračuji tak tedy i v tomto volebním období, zatím jako předseda sociální komise, a myslím, že například co se týče drogové prevence, prevence nějakého obchodu s chudobou a takovýchto problémů, tím bych se chtěl v tomto volebním období zabývat. Děkuji. Děkuji. Má někde ještě nějaký dotaz? Jestliže nemá dotaz, návrh, tak přistoupíme k volbě druhého místostarosty jako neobsazené funkce. Neuvolněné funkce. Ne, já to čtu. Takže kdo je pro, aby druhý místostarostou města byl zvolen pan Vlastimil Čtverák jako funkce, kterou bude vykonávat jako neuvolněný funkcionář? Děkuji. Pro 14, proti 1, zdrželo se, nehlasovalo 5. Takže návrh byl přijat. Konstatuji, že pan Čtverák byl zvolen jako druhým neuvolněným místostarostou města Roudnice nad Labem. Blahopřeji mu a přeji mu hodně zdaru a energie do práce. Nyní musíme stanovit jeho odměnu. Protože se jedná o neuvolněnou funkci, dle nařízení vlády číslo 318/217 sbírky o výši odměn členů územně samosprávných celků, je maximální odměna pro neuvolněného místostarostu ve výši 38 509 korun měsíčně. Má někdo jiný návrh? Prosím. Já se omlouvám, nevím úplně, co je předmětem dohody, kolik hodin měsíčně, ale přijde mi to opravdu velmi vysoká částka na to, že to není plný úvazek. No, plný úvazek je samozřejmě jiná částka. No, já to chápu, ale i tak mi to přijde hodně. Držíme se možnosti nařízení vlády. Využíváte maximální limit, ano. Nedržíte se. Tak. Držíme se možnosti nařízení vlády číslo 318. Na to, aby dělal dvě zaměstnání a pro mě se to dělal za 38 tisíc, je opravdu hodně vysoká částka. Může se Roudnice dovolit?
Já si myslím, že je to správně a proto to navrhujem. Dobře, má ještě někdo nějaký dotaz? Není proti návrhu. Ne. Jo. Takže jestli není, jo, prosím. Pan doktor Petrák? Pardon. Já bych se zeptal pana Štveráka, kolik by si představoval. Přeci jenom tam dělá na fest a věc důležitou, protože vždycky chceme být nějakým způsobem dobře ošetřený po tom, co to tady opustíme. Kolik on by si představoval, že by byl tak rozumný, že dá tady tomu městu? Pane doktore, já si myslím, že to je trošku irelevantní otázka. Ne. Protože tady nevím, no jako. Dobře, pan Štverák neodpovídá, pan Děžínský, nebo, no, jo? Tak pane Petráku, já vám odpovím. Já nemám představu, neměl jsem nikdy představu o tom, kolik bych měl brát v jakékoliv funkci, ať už je to v vedení pohřební služby, nebo cokoliv jiného, co se týče o té časové náplni, tak stejně tak jako funkce starosty i funkce uvolněného místostarosty je funkce, kterou nemáte na 8 hodin denně. Je to funkce, kterou máte na 24 hodin denně. Když vás se 2 hodiny ráno zbudí, tak jste pořád místostarosta nebo starosta, ať jste uvolněný nebo neuvolněný. A co se týče mé náplně, tak sice možná pro někoho je moje práce důležitá, pro mě je tedy moje práce důležitá, ale není to tak, že by mi to sebralo 8 hodin pracovní doby. To jako není a budu chodit nebo pracovat na úřadě každý den, ordinovat tady v kanceláři, takže to není nic, jako co by... Asi tak, to je všechno, co bych vám chtěl říct, děkuji. Takže jste pro tu částku, která je maximální, jakože to tady do maxima odvedete. A tak, jako co se týče toho, je to podle vyhlášky stanovená odměna, respektive je to maximální výše, ano, je to tak, ale je to vyhláškou uvedená odměna za neuvolněného místostarostu. Stejně tak jako uvolněný místostarosta i starosta zde mají, myslím, že je využívána maximálně výše té odměny podle vyhlášky. To je vše. Pan Děžínský. Já bych chtěl ubezpečit zastupitele, že tady je potřebná každá energie, každá síla, každá ruka, která chce pracovat pro město. A pokud samozřejmě se tady budeme bavit, jestli pan Čtverák bude pracovat maximálně nebo nebude, já předpokládám, že bude. Proto taky si myslím, že není fér, když na začátku, aniž by ještě dokázal něco předvíst, už zároveň nějakým způsobem tady poukazujeme na to, že prostě by si ty peníze nezasloužil. Takže pokud bude ten člověk pracovat tak, jak si všichni přejeme, tak si prostě ty peníze zaslouží. Děkuji. A dobrý. Stahos? Dobrý, nic, takže... Ne, jo, já nevím, to zmizlo tady, tak jsem nevěděl. Dobrý, tak Honzo. Já souhlasím s Milanem, tak Roudničané slyšeli plat pana Štveráka, budou sledovat, jak bude pracovat. No. Děkuji. Tak, děkuji. Ještě někdo, má ještě někdo dotaz k tomuto bodu? Jestliže nemá, připravte hlasování. Zastupitelstvo, návrh usnesení. Zastupitelstvo města v souladu s paragrafem 72 odstavec 2 a paragraf 84 odstavec 2 písmeno N zákona o obcích stanovuje odměnu za výkon funkce druhého místostarosty jako neuvolněného člena zastupitelstva města panu Vlastimilu Čtverákovi ve výši 38 509 korun za měsíc. Odměna bude poskytována ode dne zvolení do funkce místostarosty. V souladu s usnesením zastupitelstva města číslo 101/2018 zastupitelstva města bod 2 v případě souběhu výkonu více funkcí náleží neuvolněnému členu zastupitelstva odměna za funkci, za kterou mu náleží nejvyšší odměna, k souhrnu odměn nedochází. Takže dávám hlasovat o tomto usnesení. Takže pro 15, proti 2, zdrželi se 3, přijato,
odměna, tak jak byla uvedena v usnesení, je přijata. Takže děkuji. Dalším bodem je určení zastupování starosty. Navrhuji zastupování v tomto pořadí. První místo starosta magistr Jiří Řezniček, druhý místo starosta Vlastimil Čtverák. Má někdo jiný návrh? Jestliže nemá, připravte hlasování. Dávám hlasovat o tomto pořadí zastupování. Prosím, kdo je pro? Ještě ne. Tak, kdo je pro? Proti? Tak. A návrh na usnesení? Teď předseda může přečíst. Zastupitelstvo města určuje pořadí zastupování starosty města v době jeho nepřítomnosti v tomto pořadí. První místo starosta pan magistr Jiří Řezniček, druhý místo starosta pan Vlastimil Čtverák. Už je odhlasováno. Takže přijali jsme usnesení, tak jak bylo předneseno. Děkuji. Přistupujeme k rozdělení pracových náplní starosty a místostarosty, protože došlo k přesunu u všech tří v podstatě. Takže já navrhuji toto rozdělení. V kompetenci starosty je řízení městské policie, integrovaný záchranný systém, oblast krizového řízení, jednotka sboru dobrovolných hasičů, oblast personální práce, interní audit a jako určený zastupitel pro pořizování územně plánovací dokumentace města. Dále zastupuje město v organizacích, kterých je město Roudnice nad Labem členem. V kompetenci prvního místostarosty magistra Jiřího Řeznička je odbor strategického a projektového řízení, odbor místního hospodářství, odbor dopravy, ekonomický odbor, odbor životního prostředí a stavební úřad. V kompetenci druhého místostarosty Vlastimila Čtveráka je odbor sociálních věcí, odbor školství, kultury a sportu a živnostenský úřad. Má někdo jiný návrh? Jestliže nemá, jo, prst. Já teda musím přečíst návrh na usnesení, ale napřed, který je prakticky stejný. Teda. Takže zastupitelstvo města revokuje své usnesení číslo 94/2018. Zastupitelstvo města schvaluje rozdělení pracovních náplní takto. V kompetenci starosty je řízení městské policie, integrovaný záchranný systém, oblast krizového řízení, jednotka sboru dobrovolných hasičů, oblast personální práce, interní audit a jako určený zastupitel pro pořizování územně plánovací dokumentace města. Dále zastupuje město v organizacích, ve kterých je město Roudnice nad Labem členem. V kompetenci prvního místostarosty magistra Jiřího Řeznička je odbor strategického a projektového řízení, odbor místního hospodářství, odbor dopravy, ekonomický odbor, odbor životního prostředí a stavební úřad. V kompetenci druhého místostarosty Vlastimila Čtveráka je odbor sociálních věcí, odbor školství, kultury a sportu a živnostenský úřad. Hlasujeme. Kdo je pro? Děkuji. Přijato. Pan Trefný spí. Jo, tak, dobře. Tak jeden se zdržel, všichni byli pro. Takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Teď přistoupíme ke změně ve vedení, bod ke změna ve vedení kontrolního výboru zastupitelstva města. Pan zastupitel Jan Drahozal projevil vůli pracovat nebo využít svých schopností, z kterých je vzdělán, to znamená architektura, urbanismus, proto projevil zájem pracovat v této oblasti. Máme zřízenou komisi rozvoje města, kde je jedna ze sekcí, sekce urbanismu a architektury, a projevil zájem pracovat jako předseda této sekce. Po dohodě mezi koaličními kluby a zastupiteli akce R jsme se dohodli, že provedeme právě proto změnu na funkci, na pozici předsedy kontrolního výboru, proto jsme to dneska i předložili k projednání do zastupitelstva. Ale předtím, než budeme projednávat, bych předal slovo panu Drahozalovi, jestli chce k tomu doplnit něco. Nemusím nic doplňovat, je to tak, jak říkáš, nechci kontrolovat, si radši něco tvořit, být kreativní. A jestli můžu, tak bych doporučil svého kolegu Milana Děžinského, protože s tím má zkušenosti a i v předchozím období v této pozici pracoval, tak vám, zastupitelé, navrhuji, aby místo mě předseda kontrolního výboru byl zvolen Milan Děžinský. Děkuju.
Já děkuji, tudíž teda chápu to, že rezignujete na funkci předsedy kontrolního výboru. Rezignuji. Děkuji. Takže na základě tedy rozhodnutí pana Honzy Drahouzala vyměníme nebo změníme předsedu kontrolního výboru, tak jak zde už bylo zazněno, navrhujeme, aby předsedou kontrolního výboru byl pan magistr Milan Děžínský. Má někdo jiný návrh? Jestliže tomu tak není, tak prosím připravme hlasování. Já bych ještě předeslal. Připravit tabulku. Zastupitelstvo města bere na vědomí rezignaci inženýra architekta Jana Drahozala na funkci předsedy kontrolního výboru. Zastupitelstvo města volí předsedou kontrolního výboru pana magistra Milana Děžinského. Jo, tak prosím, připravte tabulka. Je, můžeme hlasovat. Děkuji. Pro 19, zdržel se 1, tedy zvolili jsme nového předsedu kontrolního výboru, pana magistra Děžinského, já mu přeji hodně lánu v jeho funkci. Prosím, má slovo. Já děkuji za důvěru, já bych rád ještě řekl něco dalšího, vzhledem k tomu, že jsme na začátku volebního období a je tady stále mnoho zastupitelů, kteří ještě se v uvozovkách tu práci učí. Chtěl bych říct, že dle zákona o obcích kontrolní výbor rozhoduje kolektivně jako kontrolní výbor, to znamená předseda kontrolního výboru nemá žádné pravomoci jako jednotlivec. Za druhé, kontrolní výbor se zodpovídá zastupitelstvu města, nikoli radě města. To je velice důležité, to znamená, veškerou činnost prostě představuje zastupitelstvu. Jeho hlavní náplní je kontrolovat plnění usnesení zastupitelstva a rady města a kontrolovat dodržování právních předpisů ostatními výbory. Má bohužel, pro někoho bohudík, pouze možnost kontrolovat samosprávu, to znamená, nemůže kontrolovat státní správu, která má jiné nástroje pro kontrolu. A pokud jsou tady nějaké další kontrolní úkoly, které by měl kontrolní výbor vykonávat, tak budu vždycky požadovat, aby zastupitelstvo mě v tomto pověřilo. Takže doufám, že pokud budou nějaké podněty v této oblasti, takže mě s nima seznámíte a nebo přes své členy, které v kontrolním výboru máte. A vyzval bych samozřejmě i veřejnost, pokud má pocit, že je potřeba něco kontrolovat a co je vždycky potřeba něco kontrolovat, aby podněty nešetřila. Takže děkuju. Já děkuji. Prosím, technickou tam má pan doktor Petrák. Myslíte, že jako není v kompetenci jednotlivých zastupitelů dávat podněty kontrolnímu výboru, že to musí jít před rozhodnutí zastupitelstva v jednání? Ano. Přesně tak. Tak to říká zákon o obcích. Přesně tak. Ještě se zeptám, pane starosto, vy jste avizoval, že v součástí tohoto bodu bude oznámení o tom, jak dalece bude mít přístup předseda kontrolního výboru do jednání rady. Tak. Je to dohoda opět mezi koaličními stranami a zastupiteli akce R. Předseda kontrolního výboru se zúčastňuje jednání rady města. Prosím. Děkuji. Takže má někdo k tomuto bodu? Nemá, končím rozpravu k tomu bodu a přistupujeme k bodu 7, a to je odbor školství, kultury a sportu. A prvním bodem je vyhlášení dotačního programu počiny kulturně historického charakteru významné z regionálního i celostátního hlediska. Tento bod na základě podnětu zastupitele doktora Trefného na posledním zastupitelstvu byl odborem školství a kultury zpracován. Byl zpracován návrh na dodatečné zřízení dotačního titulu pod tím názvem počiny kulturně historického charakteru významného z regionálního a celostátního hlediska. Tento návrh rada města svým usnesením číslo 3 z tohoto roku ze dne 16.1. doporučila zastupitelstvu města vyhlásit. Prosím, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, pan Petrák. Zajímalo by mě, jaký peníze tam budou a odkud alokovaný. Protože předpokládám, že to snad nepůjde do té kapitoly kultura
školství těch 600 tisíc, no to by teda výrazně 100 tisíc to ponížilo. Je to v rozpočtu kapitola pro činnost tohoto nového. To znamená zvlášť mimo ano, tu zvlášť kapitolu. Zvláštní program je to. Zvláštní dotační program je to. Prosím, další dotaz. Jestliže není, končím rozpravu k tomuto bodu. Prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města vyhlašuje programovou dotaci počiny kulturně historického charakteru významné z regionálního i celostátního hlediska. Zastupitelstvo města schvaluje dodatek číslo 1 k zásadám pro udělování neinvestičních dotací z programu dotační politiky města Roudnice nad Labem, odbor školství, kultury a sportu pro rok 2019. Připravte hlasovací tabulky a hlasujeme, kdo je pro, proti, zdržel se. Děkuji, všichni pro, usnesení bylo přijato. Přistupujeme k 8. bodu, odbor sociálních věcí. A zde jako první bod smlouva o zajištění lékařské pohotovostní služby. V příloze materiálu je žádost Ústeckého kraje, které jste obdrželi, o dotaci ve výši 1 185 000 korun na zabezpečení lékařské pohotovostní služby pro dospělé ve spádové oblasti ORP Roudnice nad Labem na rok 2019. Je to v podstatě obdoba i loňského systému, kdy kraj ze svého rozpočtu zabezpečí zrovna tu samou částku jako my, to znamená, že stejnou částku jako kraj poskytujeme i my pro zabezpečení provozu ordinace s poskytovatelem této služby. Poskytovatelem bude Podřipská nemocnice s poliklinikou a Rada města projednala žádost Ústeckého kraje 13.2. a svým usnesením 52 z tohoto roku doporučila zastupitelstvu města schválit poskytnutí dotace Ústeckému kraji v té výši, jak jsem uvedl. Otevírám rozpravu na toto téma, k tomuto bodu. Prosím, kdo má nějaký dotaz? Prosím, pan doktor Petrák. Chtěl jsem zeptat, jestli bylo jednáno, protože kraj jako krajská samospráva to má v kompetenci a dělí se s náma o náklady půl na půl. Mně to připadá, přestože to je naším zájmem, zajistit dobře, trošičku nadměrný. Takže jestli bylo jednáno v tom, jestli bylo možné to nějakým způsobem třeba roztřetit. To by mi připadlo asi tak pravděpodobně nejvěrohodnější. Bylo jednáno jako každým rokem předtím. Toto je výsledek společného jednání, v podstatě výsledný nějaký, který umožní tady udržovat pohotovost, protože samozřejmě byla varianta, že v Roudnici pohotovost nebude. Což jsme nechtěli dopustit a správně jste řekli, to pro občany našeho města, tudíž myslíme, že je to správné rozhodnutí. Takže je někdo další? Nemá, tak prosím, návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí dotace Ústeckému kraji na zajištění financování lékařské pohotovostní služby v obci s rozšířenou působností Roudnice nad Labem na rok 2019 ve výši 1 185 000 korun českých. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření smlouvy o zajištění financování lékařské pohotovostní služby dle předloženého návrhu. Čili připravte hlasování, prosím, hlasujeme o tomto návrhu. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším bodem, bodem číslo 9, odbor životního prostředí, kde máme projednat obecně závaznou vyhlášku o dodržování nočního klidu. V minulosti, to je od roku 2016, bylo možné udělovat výjimku z tzv. Doby nočního klidu pouze rozhodnutím Rady města. Toto už dnes není možné a posunuli začátek nočního klidu z 22. hodiny, například na půlnoc, je možné stanovit pouze přímo obecně závaznou vyhláškou obce. Z uvedeného důvodu předkládá Rada města dnešnímu jednání zastupitelstva návrh vyhlášky, ve které jsou zapracovány termíny akcí, které budou pořádány na území města Roudnice nad Labem v průběhu roku, jako například pálení čarodějnic, roudnický koš, vinobraní a podobně. Jejichž konání město Roudnice nad Labem podporuje, avšak které budou ukončeny až po 22. hodině. Jednotlivé akce jsou uvedeny v materiálu pro dnešní jednání. Zároveň dnes zastupitelstvo města rozhodne o zrušení již neúčinné obecně závazné vyhlášky číslo 1 z roku 2003 o osvobození nemovitých dotčených živelní pohromou při povodní z roku
v roce 2002 od daně z nemovitosti na území města Roudnice nad Labem. Prosím, otevírám k tomuto rozpravu. Jestliže není, končím rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města vydává obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2019 o výjimečném zrušení nebo zkrácení nočního klidu podle předloženého návrhu. Prosím, připravit hlasování, hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším bodem, bodem 10, ekonomický odbor. Zde v prvním bodě 6. rozpočtové opatření zastupitelstva města z roku 2018. Zastupitelstvo města přijalo na svém zasedání 19.12. usnesení, kterým dalo pravomoc vedoucí ekonomického odboru činit rozpočtová opatření ke konci roku 2018. Předpokládaný materiál informuje zastupitele o všech rozpočtových opatřeních, které byly provedeny ke konci roku 2018. Jednalo se zejména o úpravy rozpočtu přijatých dotací na skutečnost a na požadavky poskytovatelů dotačních titulů. Dále byly do rozpočtu začleněny nové dotace a dary, které město obdrželo ke konci roku 2018. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Prosím, jestliže není, tak končíme rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje 6. rozpočtová opatření zastupitelstva města roku 2018 dle písemného materiálu. Prosím, hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. V druhém bodě jsou první rozpočtové opatření zastupitelstva města v roce 2019. Návrh prvního rozpočtového opatření se týká hlavně alokace volných peněžních prostředků do dalších investičních akcí prováděných ve městě. Zejména se jedná o přípravu projektové dokumentace na letní koupaliště a o demolici části pivovaru a výstavbu parkoviště. Prosím, otevírám diskuzi. První, pan Červený. Dobrý večer. Dovolím si přednést zprávu finančního výboru, který, ač mu to zákon neukládá, tak projednal tyto rozpočtové změny a jako kolektivní orgán jsme se usnesli, že doporučujeme zastupitelstvu města schválit první rozpočtové změny rozpočtu 2019. Děkuji. Já děkuji. Má někdo další do rozpravy? Jestliže nemá, končím rozpravu, prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města po projednání schvaluje první rozpočtové opatření zastupitelstva města 2019 dle písemného materiálu. Prosím, tabulku, hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme k dalšímu bodu, je to smlouva o neinvestiční dotaci na Říp OPS. Říp OPS žádá o poskytnutí neinvestiční dotace ve výši 810 000 Kč na marketingovou kampaň Výlet na Říp. Dotace bude konkrétně využita na přípravu marketingové kampaně Výlet na Říp a na spoluúčast Říp OPS k získání dotace na tento projekt z Národního programu podpory cestovního ruchu. Celkově v podstatě tato částka je ze schválené celkové částky pro Říp OPS, kterou jsme schválili při schvalování rozpočtu na tento rok. Zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Jestliže není, končím rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo o poskytnutí neinvestiční dotace ve výši 810 000 Kč českých a o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace subjektu Říp obecně prospěšná společnost identifikační číslo 287-08-091 za podmínek v ní uvedených. Děkuji. Připravte a hlasujeme. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Usnesení bylo přijato.
Pokračujeme dalším bodem. Oživení kulturního a společenského života Říp OPS. Říp OPS žádá o poskytnutí neinvestiční dotace ve výši 250 tisíc na oživení kulturního a společenského života a podporu místních iniciativ. Dotace bude konkrétně využita na akci Roudnický košt a k akci Historici v Roudnici 2019. Opět je to z té již schválené celkové částky, kterou máme uvedenou v rozpočtu na rok 2019. Takže zahajuji rozpravu k tomuto bodu. Není, děkuji, končím rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo o poskytnutí neinvestiční dotace ve výši 250 tisíc korun českých a o uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace subjektu Říp obecně prospěšná společnost identifikační číslo 287-08-091 za podmínek v ní uvedených. Prosím, hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. Nyní přistupujeme k bodu číslo 11 a to je Úřad územního plánování. Zde máme bod žádosti o změnu územního plánu číslo 10. Úřad územního plánování obdržel žádosti o změnu územního plánu, které jsou nyní i s jeho stanoviskem předkládány k posouzení. Takže materiál, který jste obdrželi, posuzuje ty žádosti, které jsou. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Jestliže nejsou, děkuji, končím rozpravu a prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města po projednání rozhodlo. Lokalita číslo 4. Změna funkčního využití pozemku parcelní číslo 1953/5 o výměře 3986 čtverečních metrů v katastrálním území Roudnice nad Labem v plochách veřejné zeleně na plochu bydlení. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 44 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu ve znění platných předpisů, dále jen stavební zákon, ve smyslu ustanovení paragrafu 84 odstavec 2 písmena X zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v posledním platném znění rozhodlo, že v lokalitě číslo 4 pozemek parcelní číslo 1953/5 v katastrálním území Roudnice nad Labem změna číslo 10 pořizována nebude vzhledem k projednávané změně číslo 9 a navazující ploše řešené touto změnou. Děkuji, připravte tabulku. Prosím, hlasujeme o tomto návrhu. Děkuji, usnesení bylo přijato. Přistupujeme k dalšímu bodu. A to je informace o pořizování zásad územního rozvoje k trasování poslední. Aha, tak pardon, tak ještě jsem předběh zase. Takže další usnesení. Je to čtvrtý pondělí. Jo. Takže zpět. Takže lokalita číslo 5. Změna funkčního využití pozemku parcelní číslo 1389/1388/1 1388/2 a 1387 v katastrálním území Roudnice nad Labem v plochách dopravní infrastruktury silniční na plochu bydlení. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 44 zákona 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu ve znění platných předpisů, dále jen stavební zákon, za použití paragrafu 6 odstavec 5 stavebního zákona a paragrafu 84 odstavec 2 písmene X zákona 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů rozhodlo o pořízení změny číslo 10 územního plánu Roudnice nad Labem v lokalitě číslo 5 na pozemku parcelní číslo 1388/1, 1388/2 a 1387 v katastrálním území Roudnice nad Labem
z ploch dopravní infrastruktury silniční na plochu bydlení. Zastupitelstvo města v souladu s paragrafem 45 odstavec 4 stavebního zákona podmiňuje pořízení změny číslo 10 úplnou úhradou nákladů na její zpracování, a to ve výši 100% z ceny díla, poměrná část za výše uvedenou lokalitu hrazené projektantovi. Dohoda o úhradě nákladů bude uzavřena před podpisem smlouvy. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 55a a 55b platného zákona 225/2017 sbírky, kterým se mění zákon číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu stavební zákon ve znění pozdějších předpisů a další související zákony účinného od 1.1.2018 rozhodlo, že změna číslo 10 v územním plánu Roudnice nad Labem bude pořizována zkráceným postupem pořizování změny územního plánu. Usnesení bylo přijato, teď přistupujeme k lokalitě číslo 6. Prosím, návrh usnesení. Lokalita číslo 6. Změna funkčního využití pozemku parcelní číslo 2914/1, 2914/2, 2914/14, 2914/4, 2914/5 v katastrálním území Roudnice nad Labem, v plochách občanské vybavení komerční na plochu drobné a řemeslné výroby služeb. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 44 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu ve znění platných předpisů, dále jen stavební zákon, za použití paragrafu 6 odstavec 5 stavebního zákona a paragrafu 84 odstavec 2 písmene X zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích ve znění pozdějších předpisů rozhodlo o pořízení změny číslo 10 územního plánu Roudnice nad Labem v lokalitě číslo 6 na pozemku parcelní číslo 2914/1, 2914/2, 2914/14, 2914/4 a 2914/5 v katastrálním území Roudnice nad Labem z ploch občanské vybavení komerční na plochy drobné a řemeslné výroby služeb a současně bude prověřeno funkční využití lokalit OV/K/PL48 a Z70 na stejné funkční využití. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 45 odstavce 4 stavebního zákona podmiňuje pořízení změny číslo 10 úplnou úhradou nákladů na její zpracování, a to ve výši 100% z ceny díla, poměrná část za výše uvedenou lokalitu, hrazené projektantovi. Dohoda o úhradě nákladů bude uzavřena před podpisem smlouvy s projektantem. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 55a a 55b platného zákona 225/2017 sbírky, kterým se mění zákon číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu stavební zákon ve znění pozdějších předpisů a další související zákony účinné od 1.1.2018 rozhodlo, že změna číslo 10 územního plánu Roudnice nad Labem bude pořizována zkráceným postupem pořizování změny územního plánu. Já děkuji, připravte hlasování. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo přijato a nyní přistoupíme ještě k poslední lokalitě číslo 7. Prosím, návrh na usnesení. Lokalita číslo 7, změna funkčního využití pozemku parcelní číslo 3927/46, 3927/21 v katastrálním území Roudnice nad Labem v plochách bydlení na plochu bydlení
kde bude upravené nebo vyloučena minimální velikost pozemku, a to tak, aby bylo možné realizovat výstavbu řadových domů. Zastupitelstvo města v souladu s ustanovením paragrafu 44 zákona číslo 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu ve znění platných předpisů, dále jen stavební zákon, ve smyslu ustanovení paragrafu 84 odstavec 2 písmena X zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích v posledním platném znění rozhodlo, že v lokalitě číslo 7 pozemek parcelní číslo 3927/46 a 3927/21 v katastrálním území Roudnice nad Labem změna číslo 10 pořizována nebude vzhledem k projednávané změně číslo 9, jejímž obsahem je i změna regulativů v jednotlivých plochách. Děkuji, připravte hlasování. Hlasujeme. Děkuji, bylo přijato, usnesení bylo přijato, jak bylo předneseno. Pokračujeme dalším bodem. A to bod 11b, informace o pořizování zásad územního rozvoje k trasování obchvatu. K tomuto jste obdrželi informaci, kde popisujeme zhruba, co se odehrálo. Tam už je i uvedeno, že Rada kraje přijala na svém zasedání usnesení a doporučuje, já vás seznámím s tím, co doporučuje zastupitelstvu Ústeckého kraje. Navrhuje zastupitelstvu Ústeckého kraje schválit nejvhodnější variantu řešení koridoru silnice 2/240 Roudnice nad Labem západní obchvat s mostem přes Labe, v souladu se stanovisky dotčených orgánů uplatněných v rámci společného projednání návrhu 2. ZUR Ústeckého kraje ve variantě číslo 2. To je ta varianta, která je i pro Roudnici optimální, kterou jsme my i podporovali, kterou budeme podporovat. Jak už jsem informoval v minulosti, tak do tohoto jednání nebo do toho procesu zásad územního rozvoje vstoupili vědomí se svým referendem, požadují některé změny. K tomu my jedeme 4. nebo já jedu spolu s vedoucí územního plánu 4. na zasedání zastupitelstva Ústeckého kraje, kde bude právě tento bod projednáván, a chci od zastupitelstva mandát, abych mohl vyjádřit přesvědčení nebo názor zastupitelstva města, aby to nebylo jenom mandát vedení města, ale aby to bylo mandát zastupitelstva města. K tomu jsme připravili usnesení, s kterým budete seznámeni, ale předtím teda, než tak otevírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo nemá žádný dotaz, nic. Děkuji, končím rozpravu a prosím o návrh usnesení. Zastupitelstvo města bere informaci o pořizování druhé aktualizace zásad územního rozvoje Ústeckého kraje na vědomí a pověřuje starostu města ve věci jednání v trasování obchvatu na jednání zastupitelstva Ústeckého kraje takto. Zastupitelstvo města pověřuje starostu města Roudnice nad Labem inženýra Františka Padělka, aby při všech jednáních souvisejících s vymezením a výstavbou západního obchvatu města s mostem přes Labe zastával stanovisko vedoucí k co nejrychlejšímu zahájení stavby. Zastupitelstvo města podporuje variantu číslo 2, která je v dostatečné vzdálenosti od zastavěného území města a stále ještě plní funkci obchvatu. V návaznosti na požadavek obce Vědomice zastupitelstvo města bude podporovat takové změny varianty číslo 2, které nezpůsobí zásadní zpoždění celé akce nebo neznemožní její realizaci. Děkuji, tak prosím, hlasujeme o tomto usnesení. Děkuji, bylo přijato. Přistupujeme k bodu číslo 12, odbor místního hospodářství. Zde v prvním bodě nabídka nemovitého majetku od Ústeckého kraje. Ústecký kraj v roce 2018 nabízel městu k odkoupení 3 pozemky, včetně 2 budov, na nich umístěných v ulici Tovární v Roudnici nad Labem. Nyní Ústecký kraj od nabídky ustoupil, protože v souladu s jejich pravidly musí dát přednost při prodeji současnému nájemci, to znamená Soška a střední odborné učiliště Roudnice nad Labem Neklanka. Takže otevírám rozpravu k tomuto bodu.
Prosím, nejsou žádné dotazy. Prosím. Já nevím, jestli se něco změnilo od jednání politických klubů. Já jsem navrhoval, aby se tam stanovil nějaký časový odstup, kdy se město pokusí znova o tento majetek požádat. Prosím, vedoucí odboru místního hospodářství má k tomu poznámku. Nic se nezměnilo, v podstatě tyhle materiály odcházely už s předstihem, to znamená minulý týden, takže pokud by zastupitelstvo rozhodlo o tom, že v podstatě v průběhu roku nebo v druhé polovině roku bude odbor místního hospodářství zjišťovat stav, aktuální stav toho převodu na tu příspěvkovou organizaci kraje, tak samozřejmě můžeme takhle doplnit to usnesení o tenhle ten, o tuhle tu větu. Rozumím tomu, já město to samozřejmě zájem projeví, jakmile bude možnost, že jo? To znamená, sledujeme to, já si myslím, že není potřeba měnit to usnesení. Odbor místního hospodářství opravdu sleduje jako ostatní věci, jakmile je něco, co by mohlo město využít pro sebe, tak okamžitě jde s návrhem a řešíme to, takže myslím si, že můžeme nechat to usnesení, jak je. Děkuji, další do rozpravy. Nikdo nemá žádný dotaz, ani z občanů nikdo, tak končím rozpravu. Prosím, návrh na usnesení. Zastupitelstvo města bere informaci Ústeckého kraje k prodeji pozemku parcelní číslo 2003/5, pozemku parcelní číslo 2003/4, jehož součástí je budova bez čísla popisného, a pozemku parcelní číslo 2003/3, jehož součástí je budova bez čísla popisného, vše v katastrálním území Roudnice nad Labem na vědomí, jelikož nelze jednat o koupi ve smyslu usnesení čísla 60/2018 zastupitelstvo města ze dne 20.6.2018. Hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším bodem. Prodej pozemku parcelní číslo 4066 a 4065/1/2 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Zde se jedná o pozemky, které jsou v současnosti pronajímány na zemědělskou činnost a nájemci manžele Kačírkovi žádají o jejich odkoupení, po případě směnu. Prosím, otevírám k tomuto bodu rozpravu. Není dotaz, není připomínka, končím rozpravu, prosím o návrh na usnesení. Zastupitelstvo města nesouhlasí s pozbytím vlastnického práva prodejem nebo směnou k pozemkům parcelní číslo 4066, 4065/2 a 4065/1 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Děkuji, hlasujeme. Prosím. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším bodem převod pozemku parcelní číslo 3408/23 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Zde Ústecký kraj v rámci výstavby obchvatu města Roudnice nad Labem žádá o bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 3408/23 o výměře 10 metrů čtverečních v katastrálním území Roudnice nad Labem. Pozemek bude trvale dotčen stavbou obchvatu. Prosím, otevírám rozpravu k tomuto bodu. Není žádný dotaz, prosím. Končím rozpravu a připravte hlasování. A návrh na usnesení napřed. Tak. Zastupitelstvo města rozhodlo o bezúplatném převodu pozemku parcelní číslo 3408/23 v katastrálním území Roudnice nad Labem do majetku Ústeckého kraje, Velká Hradební 3118/48/402 Ústí nad Labem, identifikační číslo 70892156, z důvodu dotčení pozemku trvalou stavbou nová komunikace u města Roudnice nad Labem. Děkuji, připravit tabulku, hlasujem. Děkuji, usnesení bylo přijato. Pokračujeme dalším bodem, a to žádost o odkoupení podílu pozemku parcelní číslo 4303/3 v katastrálním území Roudnice nad Labem.
Zde pan David Ladnar žádá odkoupení podílu města ve výši půlky pozemku parcelní číslo 4303/3. Tento pozemek tvoří spojovací komunikaci mezi ulicemi Podluská a na Rybníčku v Roudnici nad Labem. K tomuto bodu zahájí rozpravu. Jestliže není žádná připomínka, prosím, přihlásíte potřeba. Dobře, tak prosím, pan Štverák. Pan David Ladnár žádal o tento pozemek z toho důvodu, že komunikace, která je průchozí a je to cestou, kterou prochází spousta lidí v Racholuskách, tak je, její terén je neudržitelný nebo neudržovaný, je to bahenitá cesta, která za deštivých dnů se mění prostě v močál prakticky. A zbytek té cesty, vlastně jenom polovina cesty je v tomto stavu a zbytek cesty ve vlastnictví města je vydlážděná zámkovou dlažbou. Takže on to chtěl odkoupit z toho důvodu, že prakticky chtěl udržet tu cestu a vydláždit ji zámkovou dlažbou, ale bylo mu navrhnuto, aby se přihlásil ještě, obrátil se na nás, na odbor majetku města, aby tu cestu nějakým způsobem dala dokupy. Takže se pak obrátíme na pana Mana za odbor teda místního hospodářství a dohodneme se, jak by to bylo. To je taková informace o tom požadavku. Dobře, já děkuji. Má někdo k tomu ještě nějakou připomínku, dotaz? Jestliže nemá, končím rozpravu, prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města nesouhlasí s prodejem podílu ve výši 1/2 na pozemku parcelní číslo 4303/3 v katastrálním území Roudnice nad Labem. Prosím, hlasujeme. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Prosím, přistupujeme k dalšímu bodu, a to je bod číslo 13, odbor tajemníka. Zde projednáme, tak žádost o bezplatný převod pozemku od státního pozemkového úřadu. Zde se jedná o bezúplatné nabytí pozemku parcelní číslo 3708/33 v katastrálním území Roudnice nad Labem do majetku města od státního pozemkového úřadu. Pozemek tvoří účelovou komunikaci v lokalitě Zahrádek na Krásných horách. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Není. Děkuji, končím rozpravu a prosím návrh na usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo o bezúplatném nabytí vlastnického práva nově vzniklého pozemku parcelní číslo 3708/33, který vznikl na základě geometrického plánu číslo 3516/234/2018 z pozemku parcelní číslo 3708/22 v katastrálním území Roudnice nad Labem od státního pozemkového úřadu. Identifikační číslo 013-12-77-4 Husinecká 1024/11A Praha 3 do majetku města. Já děkuji, prosím, tabulka, hlasujeme. Děkuji, usnesení bylo přijato. Tak nyní k bodu číslo 13, odbor tajemníka. Zde projednáme přísedícího okresního soudu Litoměřice. Město bylo ředitelkou správy okresního soudu Litoměřice informováno, že končí mandát přísedících tohoto soudu. A to panu magistru Jiřímu Komárkovi, Marii Koubové a Marii Novákové. Paní Marie Koubová a pan magistr Jiří Komárek již tuto funkci vykonávat nechtějí. Pouze paní Marie Nováková má zájem tuto funkci přísedící soudu vykonávat i nadále. Rada města na svém zasedání 13.2. shora uvedenou informaci projednala a doporučuje zastupitelstvu města svým usnesením 66/2019 schválit prodloužení mandátu přísedící pro paní Marii Novákovou. Dnes jsme obdrželi sdělení okresního soudu Litoměřice, že předseda tohoto soudu souhlasí také se jmenováním dalším navrhovaným kandidátem magistrem PMM. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Jestliže není, tak končím rozpravu a prosím návrh na usnesení.
Zastupitelstvo města schvaluje prodloužení mandátu přísedící okresního soudu Litoměřice pro paní Marii Novákovou bytem Roudnice nad Labem. Zastupitelstvo města volí magistra Miroslava Péma bytem Roudnice nad Labem přísedícím okresního soudu Litoměřice. Prosím, hlasujeme. Děkuji. Usnesení bylo přijato. Tím jsme vyčerpali program dnešního zasedání zastupitelstva města. Děkuji všem za dělný přístup, protože opravdu to bylo pracovní. Myslím, že jsme vyřešili spousty důležitých bodů a přeji vám hezký zbytek dne a plno elánu do další práce. Takže končím zasedání zastupitelstva města.